Zdravím vás lidi u dnešního takového speciálního videa, takový netradiční video. A je to takový předsevzetí cíle do tohohle nového roku. Natáčím to trochu později z toho hlediska, že jsem se docela dost odhodlával tohle natočit. A nevěděl jsem, jestli to je úplně správně to natáčet, nebo jak to říct. Ale jo, prostě jsem si řekl, skočím do toho, buď to bude pitomý, anebo to bude dobrý. A nebudu to okecávat teda, mám tady 10 předsevzetí, z čehož 5 je ohledně YouTube, Minecraftu a takový ty věci, co vy můžete sami kontrolovat. A 5 potom jsou takový ty reálnější věci, něco pro moje zdraví a pro mě samotného. Začal bych asi s těma youtuberskýma věcma, nebo těma internetovýma věcma, co i vy můžete kontrolovat. A to je to, že první předsevzetí, co bych si chtěl docela splnit, že bych tady z tohohle singleplayeru za tenhle rok chtěl mít minimálně 100 epizod. Je to, myslím si, že obrovský číslo, úplně gigantických rozměrů. 100 epizod z jednoho singleplayeru, wow. Když to takhle řeknu, tak mi to úplně naplňuje radostí, takže 100% jako to chci mít do konce roku. Potom druhá věc, nebo druhý bod, co bych chtěl splnit, je mít minimálně 4000 odběratelů. Přičemž to nezávisí ani tak úplně na mě, jakožto na vás, takže určitě sdílejte tyhle videa, odebírejte a prosím vás, šiřte moje jméno po celý tyhle zemi. Takže to je takový dosti kooperativní ten druhý bod, protože já můžu dělat videa, ale když je někdo nebude sledovat a odebírat mě, tak to nesplním. Takže je to takový z obou stran, takže mi můžete pomoct, takže dej odběr plus. Třetí bod, co tady mám napsaný, je 3 videa týdně. Nejlépe, co jsem tak plánoval, tak bych to chtěl v pondělí, středa a pátek a sobotu neděli nechávat takový volnější víkend. I pro ty, co pracují, aby si v sobotu neděli mohli pustit ty moje 3 videa, co vyjdou za ten týden. Myslím si, že to je takový v pohodě. Možná tu neděli ještě vydávat 4. epizodu, ale to už bude spíš tak jakoby náhodná věc. Uvidíme, ještě o tom přemýšlím, ale 3 videa si myslím, že je člověk schopný vydávat prostě za týden. 7 dní, 3 videa bez problémů. Tuplem, když mi pomáhá hodně editor, což je Rodriguez, kterýmu strašně děkuju za to, že mi edituje videa, jakož to je obrovská, ale obrovská pomoc. Takže mu především děkuju a jemu jako patří shoutout za to, jak jsou ty edity kvalitní. Takže jo, takže 3 videa týdně bych chtěl minimálně vydávat. 4. bod, co tady mám napsaný, je zlepšit se v mluvení a komentování videa. Yes, to je něco, co chci celkově strašně moc jakoby napravit, nebo jak to říct. Já, když jsem byl menší, tak jsem měl jakoby problém s mluvením a trochu se mi to jako prolíná do tohohle života, nebo jak to říct, jako celý život. Ale chtěl bych se to naučit, mít lepší artikulaci, lépe vyslovat r, č a tak dále, prostě jo, lépe mluvit a celkově to komentování, aby bylo trochu lepší, záživnější a bylo vidět, že mě to i reálně baví, protože ty epizody nepřijdou mi, že mají tolik energie, kolik by měly mít. Takže to bych 100% chtěl tenhle rok napravit. A pátá věc, co tady mám jakoby napsanou, tak je začít spolupracovat s více youtuberama. A to je něco, co jsem chtěl i minulý rok, ale to úplně nějak nevyšlo. A to chci třeba více natáčet videa s Narnym, s Xaverem a celkově se všema youtuberama. Jo, nebo úplně koukat na odběry, nebo kolik mají, jako, jak jsou velký, prostě zkusím někoho oslovit. A když to půjde, tak bych s nimi nejradši něco natočil k sobě. Buď to budou nějaký podcasty, anebo nějaký hry, což asi typu, že nějaký hry to budou. Ale pořád to chci zkusit jakoby rozšířit trochu to svoje pole působnosti a dostat se mezi více těch youtuberů. Nejlépe mezi nějaký velký, ale i menší se počítají, že jo. Spolupracovat je důležitý, hlavně když je v dnešní době tak těžký projít na tom YouTube a proslavit se hlavně. Takže to. A tím bych asi ukončil tyhle youtuberský, lomeno Minecraftový a tak dále, jakoby internetový věci, předsevzetí. Víc mi jich reálně nenapadlo, přemýšlel jsem nad tím docela dlouho a nevím, co bych úplně chtěl. Zpeněžení na YouTube bych chtěl, ale nějak není úplně pro mě důležitý. Teď zavrhneme ty reální věci, které asi úplně kontrolovat nemůžete, nebo jak to říct. A jsou pro moje zdraví především. Tak a první bod tady v tom odvětví je to, že nesmím pít, nebo nesmím. Chtěl bych snížit pití svých energy drinků, nebo jak to říct. Abych jich nepil tolik, jako jsem pil 3-4 denně.
a to je mega moc. Za prvý to zdraví tím trpí, peněženka tím trpí a je to takový, jo, všude se dělá jako tomu bordel a není to fakt dobrý. Takže bych to chtěl snížit aspoň na jeden energy drink za dva dny, den. Prostě bych to chtěl nejlépe na nulu, kdyby to šlo, ale myslím si, že jeden třeba za dva dny je docela v pohodě. To už jsou potom 3-4 za týden, což je taky dost, když to takhle říkám. Ale je to furt v rámci mezi lepší než 3-4 denně. Takže to je takový první bod v tomhle odvětví. Druhý bod je začít vstávat v 6-7 ráno večer. Z toho hlediska, abych prostě ráno vstal v 6 a šel něco dělat. Protože teďko je to tak, že já jdu spát někdy ve 2 ráno a vstánu ve 2 odpoledne, někdy ve 3. Jo, je to takový dost blbý, že se zabiju celý den. Takže to bych chtěl vstávat v 6-7 ráno a chodit spát aspoň tak do půlnoci, maybe. Třetí bod, co tu mám, je aspoň 1 hodinu denně cvičit a číst. To je asi taková ta věc, kterou chce každý minimálně jako za celý ten den něco dělat jakoby pro sebe a pro svou fyzičku a tak. Což čtení souvisí s tím minulým bodem, jak jsem se chtěl naučit artikulovat a mluvit, což je docela super, takže čtení určitě, abych měl i slovní zásobu. A to cvičení je minimálně hodinu denně, aby moje svaly jakoby nějak netrouchnivily, nebo jak to říct, protože jak říkám, prospím hodně, jdu k počítači a nic nedělám za celý den. Jo, takže ty svaly dost trpí, celkově moje tělo hodně trpí těch pár posledních měsíců a hodně se toho všímám, takže jo, chci to takhle nějak vyřešit nebo začít řešit. Tento rok to bude aspoň 1 hodina, možná se to přes rok změní na 2-3 hodiny a uvidíme. Čtvrtý bod, co tu mám, je zkusit se odhodlat natáčet vlogy a nebýt tak moc introvert. Asi jste si všimli, že tohle je natáčení v Minecraftu a ne reálnou kamerou, což by bylo asi lepší reálnou kamerou. Je to z toho hlediska, že prostě si začnu natáčet ty vlogy a tohle, nepřijdu si úplně jakoby zajímavý, nebo není to úplně dvakrát příjemný. A je to z toho hlediska, že jsem prostě asociál introvert a nemám rád lidi a takhle si myslím, nemám rád sebe jako člověka. Ale jo, to už je prostě tím, že jsem introvert, to má asi docela dost introvertu a nerdu a takhle s lidí. A chtěl bych to docela překonat, chtěl bych začít natáčet více vlogů a v podstatě se k tomu donutit a víc takový ty svojí zóny příjemnosti, nebo jak se tomu teď nadává, a jít do takový ty zóny nepříjemností a postavit se tomu čelem. Uvidím, možná se to povede a budou vlogy, možná se to nepovede, vzdám to, kdo ví, jako když o tom mluvím, je to trochu jako takový trapný, jakož to není žádný problém, prostě vezmu kameru, natočím se, není to, že bych šel za člověkem a povídal si s ním, ale nevím, je to nepříjemné, takže bych se chtěl naučit natáčet ty vlogy a takhle, což uvidíme, jestli vyjde. A pátý bod, nebýt lenivej. Jo, to souvisí v podstatě s celým tímhle seznamem. Nebýt lenivej, to je prostě můj pátý bod. Jakože jak říkám, spím pomalu do odpoledne, za odpoledne, ve 3 hodiny vstanu a ještě se válím v posteli nebo jdu k počítači a nic nedělám. Což je prostě ultra lenivost a jo, to bych prostě chtěl překonat, nebýt lenivej. Řeknu si, jdu natáčet, tak půl natáčet, ne, jdu natáčet. 3 hodiny dej budu farmit a fukl koblstvom, protože je to lepší než cokoliv dělat. A jo. Tím pádem nebýt lenivej, což si myslím, že teď mám 2-3 dny se mi docela daří. By the way, tady vidíte projekty z dalších epizod, na které se můžete těšit. No to je jedno, ale jo, takže nebýt lenivej. A tím nějak končí i tenhle seznam, je to 5 na 5 bodů, myslím si, že to je i takový pěkný. A vzkaz pro mě do budoucna bych si chtěl teď nějak natočit, ale nevím, co k tomu totálně říct, něco ve stylu, nevím, čau Kirito z budoucnosti, doufám, že si dodržel všechny tady ty body, že už jsi obrovský youtuber, máš obrovskou podporující komunitu, kterou už máš v podstatě teď, ale že máš ještě větší než doteď. A jo, že jsi se nějak nevykašlal na YouTube, nejsi lenivej a konečně něco děláš se svým životem, něco pořádného. YouTube už by ti mohl začít vydělat, že jo, vydělat nějaký pořádný miliardy, a koupit si pořádně Mustanga. A jest, to asi nějak tak všechno. Jo. Takže čau z minulosti, budoucí Kirito. A uvidíš, co budeš dělat další předsevzetí a reakce na tohle. By the way, těma videem jsem se hodně inspiroval od Xavera. Takže
jelikož jsem to u něj viděl, takže na něj můžete kliknout, budete ho mít v popisku to video, dát mu odběr, like a tak dále, ale nejdřív odběr a like mě. Jo, to je asi všechno, je to takový divný, nevím co úplně k tomu říct, jak toho komentovat, ale jo, děkuji za sledování, dejte like a odběr a doufám, že všech 10 bodů dodržím, už jich prvních 5 bodů mě musíte kontrolovat a postrčit, že? A u těch dalších 5 bodů se musím popostrčit sám, kvůli zdraví a takhle. Takže uvidíme, jak to půjde a jestli to za celý ten rok dodržím. Není toho tolik, není to ani nějak složitý, ale jo, je to něco. Takže děkuju za sledování a u dalších videí zatím. Čau čau.